číslo 5, jo? Brzda, dvojka, na Apex. Stačí? No zase, dvojka, Apex. Dneska jedeš, tyhle, ty jsi dneska, že jsi po opici, vej? Proč ne? Co pohodě, proč? Nejsi. Proč? To dneska jedeš nějak svižnějš. Svižnějš, jo. To dneska jedeš nějak svižnějš. No, pohodě jsem. Co? No. Tak jsi po pichu, vole. To jsem. No. Víš, to my už nepícháme, vole. Jeď, vole! Kam jedeš, draku? No, stojíš dobře tady, vole. Dobře, mu krávo, to si děláš srandu, ne? Kapitán láska, Žižkovi to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, soury a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice. Na co čumíte? Jak to, že ses dokoukal ještě sem? Tak to vypni a nečuj.